Nazdar, lidičky, a je. Teď jsem omylem použil Remyho pozdrav, takže Remy, omlouvám se ti. Čau lidi, zdraví vás Dandy a vítám vás u dalšího videa o horských dráhách. Dneska tady máme horskou dráhu Coaster Coaster. Je to kvůli tomu, že na Planet Minecraft se teď koná soutěž o nejlepší horskou dráhu na téma... Na téma Sky Limits, co znamená, jako aby ta horská dráha byla co nejvyšší. Takže dneska se projedeme do nebíčka. A jsou tady docela dobrý ohlas na tuhle horskou dráhu, tak jsem sám na tohle zvědavej. Buy you tickets here. Tak co, 12 knížek za jeden, ne, emerald. Aha. Co mám dělat? To máš za chleba. Musím sehnat emerald. Hem. Tak jo. Na emerald pošleme. Tak. A co tady píšu? Throw emerald in the water. Dobře, takže asi když ho tam hodím, tak se tady pustím, protože tady není žádný čupík. Sledujte vlevo nahoře Y, protože to značí výšku, jo. Já vám to když tak se s toho označím. A tedy já vám přeji příjemný poslech a ať se vám tahle ta úžasná nebíčková horská dráha líbí.
Oh my god. No, takže tahle horská dráha byla naprosto úžasná, mně se teda nehorázně líbila a doufám, že se líbila i vám. Byli jsme nejvíc, co to v Minecraftu šlo. Tamhle můžete vidět ještě obrazce z Liany, já tam nahoru vyletím, tady jsme pojížděli. Já bohužel nemůžu mít render distance na far, protože moje grafická karta je slabší. Sice tady jsem musel nějak dopravit nahoru, ale to chápu, že jsem musel nějak dopravit nahoru. To jo, nádherný. Zajímavý obrazce. Takový mostek. Se mi líbí. Taky ty skokánky, vůbec nevím, jak to teda udělal, ale byly nádherný, to je hlavní. Mně osobně se ta horská dráha líbila a já jí tady dávám diamant. Počkat, co to je? To jsme si domluvili. Já jí tady dávám diamant. Horskou dráhu máte dole v popisu videa. Nedivte se, kdyby se náhodou v další díle objevila takováto podobná horská dráha, protože, jak říkám, právě ten Sky Limits, ta soutěž. Ještě nevím moc, co asi jen tak pro zábavu. OK lidi, takže já se s vámi rozloučím, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, koment, možná dejte i odběr, který dejte určitě, měli jste to dát na začátku videa. Takže jo lidi, mějte se, užívejte si a já se na vás budu těšit u dalších videí. Takže jo, čau!